jeden po roce na lyžařské pochody. Takže, někdo má 120, Tomáš. Tak, utíkej. Máš tu ještě 19 kilometrů. Někde tady už by měl být kontrolní bod. Ulanka běží jako kobylka. Všechny důchodce, i ty nemocní nás předcházejí. Proto jsem nikomu neříkala, protože by z nás byli nešťastní, aby to nám někdo psal. To nejmilá, nezvábilá. Kontrolní stanice. Tady bude. Já tady mám kontrolní stanici. Víš? Vykni něco.
strudl. Pivo jdeme. A jsme v hospodě. Nějaký moudro. Radek se těší na frýčtej na pivo. Thank you.
tam bramboráky, mají tam všechno. Dobrý den, no. už jsem v cíli. Skoro. Tak bude jenom z kopce. Jo, ano, takže to bude z kopce. To bude vidět sám z toho. Děkuji. Prosím. Děkuji. A kousek doleva. A jsem tam. A jste tam. I'm gonna make you mine.